Vítám vás na středověké renesanční tvrzi Krištofa Huberka staršího z Bernsdorfu. První písemná zmínka o tvrzi v Nemili pochází z roku 1374. Naše tvrz se vyvíjela od dob gotiky. Největší přestavbou byla renesanční přestavba, to začátkem 16. století, kdy tvrz byla přestavena do honosného renesančního stylu. Tato tvrz měla původně 4 křídla, patro. Do současnosti se bohužel dochovalo pouze přízemní patro, a to jedno křídlo. Toto křídlo má uvnitř zachovalé klášterní klenby, honosně štukované, malované. Tato štukatura pochází z let 1617, tedy z renesanční přestavby, kdy vlastnil tvrz urozený rytíř Ladislav Velen z Žerotína. Tato klenba byla bohatě malovaná a jsou na ní také zachovány fragmenty planě rostoucí růže. Na tvrzi se také vystřídalo spousta rytířských rodů, Tečkové z Lípy, Tunklové, Žerotínové, Lichtensteinové. Tvrz má také vevnitř v interiérech krásný mobiliář, převážně zachovalý. Na tvrzi jsou také dochována různá renesanční ostění. Tyto okenní ostění jsou unikátní tím, že jsou použita i na okolních památkách, známých třeba jako zámek Moravská Třebová. Co na tvrzi můžete vidět, jsou unikátní ojedinělé prostory. Jsou to převážně teda místnosti černá kuchyně, kaple nebo různé druhotné místnosti jako čistá kuchyně. Na tvrzi se také našel unikátní diamantový palcát. Tato hlavice je ze 13. století a je nyní vystavována v Ostravském muzeu. Na tvrzi se také dochoval původní pískovcový erb z Maletinského pískovce. Tento erb je urozeného vladyky a rytíře Krištofa Huberka staršího z Bernsdorfu. Při úpravách v hlavní vstupní části do tvrze, tedy při úpravách terénu, byly odkryty různé archeologické nálezy, jako jsou středověká keramika ze začátku 13. století, nazelenalé sklo části vitráží, stříbrné mince z dob Leopolda I. Tento rytířský sál je také zvaný jako místnost výklenků. V tomto rytířském sálu jsou dochovány také renesanční dlaždice, na nich se nám zachovaly také kozlí otisky. V tomto sále byl také objeven fragment původního pískovcového vratového portálu, kde byl vyobrazen tehdejší majitel tvrze, který vtisknul této tvrzi renesanční přestavbu. A je to Krištof Huberk starší z Bernsdorfu. Jehož podobu vidíte na fragmentu pískovcového portálu.